máte v čem jít do školy, jste jako já, právě jste si vyprali rychle, zkoušíte je usušit. Ano, já tady jedu totiž na jakoby 150, tady na větrák, jo, můžete si toho všimnout, tady mám ještě fén, budu fénovat, já jsem si vyprnul právě rychle, co jsem zjistil, že mám špinavý, tak jako jedu, jo, prostě tady je zkouším fénovat, No tady jsou v troubě, jo. Jedu prostě na horký vzduch, můžete si tu teplo, je tu hodně velký teplo. A furt jsou mokrý. Tak to asi nebude dobrý. No. Jako je to na hovno, no. Ale musíte si prostě rychle vysušit, jako nedá se nic dělat. Jo, prostě... Jsou špinavý, no, ale teď už jsem je vypral, takže by to mělo být dobrý. Jsou čistý, takže prostě takhle se pečou rifle, jasne? Budu na primě.